Vítejte u Dragon Age. Ještě než se pustíme do celého datadisku Awakeningu, tak si zahraju nějaký ty DLCčka. Jednak jsou to, myslím si, že zapnul ty dva, jednak jsou to Golems of Angarak a jednak je to Witch Hunt. Je to v tom pořadí, nejdřív Golemové, potom Witch Hunt. Ale když jsem to teďko zkoušel, tak jsem zjistil, že se tam z nějakého důvodu neimportují DLCčkový předměty. Neboli já si budu muset loadnout tohle. Cožka, aby mohla vejít, no, musí být. Proč by to bylo potřeba? Tak, to by mělo být v pohodě. A já mám totiž ten problém, že já mám. Jo, ale ta helma, ta prošla. Když jsem to zkoušel, helma prošla, tak tu si nechám. Nicméně boty neprošly a potom neprošel stoupého odkaz, což je průšvih totální, že jo, protože na ně mám nejlepší enchantmenty. A jinak myslím, že všechno bylo v pohodě. Takže já udělám to. Jo, špatná strana. Jednak si odenchantuju stoupého odkaz. Enchantment? Ano. Enchantment! Enchantmenty si vezmu. Ty si takhle vezmu a potom mě zajímá teoreticky, co můžu používat. Tyhle dvě věci, že jo? Tohle to je asi celkem dobrý. A Duncanova dýka je, myslím, totálně overpowered. Přijmout, já si trošku udělám takhle přehled. Takže hlavní bude mít Vešiál, s tím souhlasíme. Budeš potřebovat jiný boty. Projdeme si všechny věci. Tak to asi taky neprojde, nejspíš. Máš všechno nejlepší, doufám. Plus dva kondice a všechno. Takže kdybych náhodou měl nějaký lepší amulet, kondice, přátelčí účinky, to je dobrý, to se mi líbí. To je lepší než 5 životů, ne? Omezení Liliana. Tohle ji určitě sundej. Omezení mák, to ne. Obrana, odolnost vůči kouzlům. To se mi moc nelíbí. Já, počkat, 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 tohleto. Tohle to je safe po skončení Origins, neboli bych Morriganu už neměl mít. To je hodně zvláštní, co má Ogren za boty. Pěkný nějaký. Vin nemá boty, Loghain taky sundat. A tak, a to už jsem já. A stoprocentně vím, že tyhle boty neprojdou. Že si je sundám a to je jedno, dáme Stenovi, to už se stejně nebudu. Bo ty vole, to je strašné. Tohle bohužel neprojde. Tohle nemůžu mu dát, to je taky jednoduchý. Takže můžu dát nezastavitelný. Což je slušný, nemůžu dát tohle. Jo, jestli mu to neudělá sadu náhodou. Hele, udělám mu to sadu navíc, tak to možná není úplně špatný. Tady mám obranu 88. Takhle 94, kdybych si vzal tohle. Jo, čekaj, já nechci obranu, já chci. To je 22. Takhle 21, to je skoro stejný. Ale myslím si, že tohle to je lepší. A hlavně tohle to 100% projde, to tu dělám takhle. Kejlenovi stehenní pláty. No, určitě to beru takhle. Potom. Stoupil odkaz určitě neprojde. A nějaký další zbraně tam nebyly? Tady ten trn dávných bohů. Nová líka. Jo, ale ona to taky nemusí projít, co? To je ten průšvih. To já, kdybych tohleto byl věděl, tak bych si koupil. Já jsem určitě totiž měl nějaký meč, že jo, nějaký hornozemec, podle mě, čest hornozemce, podle mě by prošlo.
jestli ten myš ten bude špatný. Tak. Projde tohle. Pokud to projde, bude to ještě slušný, protože Duncanova dýka je prostě hrozně dobrá. Tak jo, zkusíme to uložit. Pokus předměty 1 uložit, ukončit, odejít. A ostatní kampaně, já to jenom proklikám ten úvod. Jenom abych to zjistil. Importovat postavu Šafrda. Má boty, ale nevidím, jak je to s tou líkou. Pokročilý importovat. Tak, tohle to proklikám. A podívám se, jo, dobrý, Duncanova líka prošla, i tohle to prošlo. Tak to je super a s tím budu hrát, takže... To ukončím a znovu to loadnu. Hrát hru. Nechci teda nahrát hru, chci ostatní kampaň. Ještě jinak, já to úplně smažu, to co jsem udělal teďko. Nahrát hru, změnit postavu, tohle smáš. Zrušit ostatní kampaň, Golemové of Omgarak, hrát. Taková zrada. Jo, a já jsem stále ještě nepřeenchantoval. Tak ještě zpátky. Nahrát hru, pokus předměty nahrát. Já se zapomněl přeenchantovat. Aspoň, že to je super rychlý. Enchantment? Ano. Enchantment! Tak. Chci Duncanovu líku. Stříbrná runa mě nezajímá. Chci tam paralýzu, úplně bez debaty. Plamen není špatný. Mráz. Co tady máme? Tady už máme jeden oheň. Oheň mráz, to znamená, sem dáme určitě elektriku. A já mám asi radši tu mrazivou škodu, co? Tolik velmi mistrovských věcí, které prostě nepoužiju. No, a zbytek si naenchantu na tohle, prostě bude to mít oheň plus 10. Tak, tohle uložím. Jako pokus předmět 1 to přepíšu. Budu přepsat, ano. Teď to z toho vyskočím a to si naimportuju. Rovnou s celým úvodem. Šafrda. Import. Snad to bude ono. They called it Omgarak. Victory. Out of arrogance or optimism. And wanted. To earn a victory for the Dwarven people by recreating Carradine's research. But the Tige was abandoned. The researchers lost. The Deep Road swallowed Omgarak in the dream of reclaiming our former glory. While the Dark Spawn ravaged the surface, we sent an expedition to uncover the Tige. My brother was with them. They never returned. I write to you, Warden, because you have accomplished things others have declared impossible. Help me find my brother and bring him home. This is a matter of great sensitivity, and I can trust no one but you. Ever your humble servant, Jerick Dace. Bronto. Thank you again for helping me, Warden. Everyone else had given up, but I couldn't abandon Brogan. He's my brother. I apologize for insisting that you come alone. House Dace does not want the location of Omgarak known to the rest of Orzammar. Takže abych vám to vysvětlil, Omgarak je zase nějaký ztracený Tige, kde se snažili pokračovat v Karinově výzkumu, neboli dělat golemy. Nějaká skupinka trpaslíků ho šla najít, anebo, zachránit, a mezi tím byl, mezi nimi byl jeho bratr, a teď ho jdeme najít.
Takže let's just move on, jdeme. Amgarok is not too far ahead. Souboj. Tak, podíváme se na inventář. První úspěch. Všecko máme. Mistrovský léčivý obklad. Znamenitý léčivý... Ty bláho, to jsou nějaké věci, co jsme ještě neměli. To jsou nějaké úplně nové věci. Se mi líbí, ale vůbec se mi nelíbí tohle. Jo, to je dobrý. Nevím, proč tam dvě zlodějiny. Muset popřehazovat, takže inventáře tam nejsou nějaký problémy. Trndávných bohů, dobrý. Ale Kaylenovi alt jsou na nic. Proč sakra fungují Kaylenovi věci a ne tamty, co jsem používal? To je zrcadlení. Jo, to jsem už tě chtěl vyměnit totiž. Obratnost, lstivost. To asi beru, ne? Ohoho. Omezení na šafru. Tyhle předměty, jo, mám hromadu run. A memoirs. Memoáry prvního strážce. Doufám, že se... No. Tato kniha umožňuje přerozdělit si body ve vlastnostech, schopnostech a tak dále. Po přečtení se zničí. Neboli například, pokud bych byl nespokojený s tím... Jo, takhle to máme... Restriction humanoid. Takže to nemůžu udělat golem. Ale například to můžu udělat tenhle ten, kdyby mi nevyhovovalo, že to je duelista. Cože? On se může přeměnit? Co to je sakra tohle? Summon Bronto, aha. Se podíváme, co je zač. Hraničář? Tady nevím, že existuje nějaký hraničář. Tak, asi dobrý. Dáme mu tu obratnost. Co umí tohle? Plus 4 útok, všecko se podíváme. A prostě nemáme asi lepší. Sedmý stupeň. Není problém. Jako cože? Tak mocný věci? Prsten odpor, myslím, že prsteny mám zdaleka nejlepší, že? Bez šance. Šermířský pod... No, to taky mám lepší. A tohle. Obratnost a lstivost. Schválně, tady mi to, by mi to mělo přidat celkem velký číslo. No, přidalo mi to trošku na dýku a... A trefu a... A netrefu protivníka. Ne, ale je to lepší než... Než pár životů. Určitě ano. Tohle mu vrátíme. Proč to vypadá, že nemá meč? Jo, protože jsem ho sundal. A mě zajímá, jestli tohle je lepší než... Je to level 7, jestli je lepší než Duncanova dýka, asi ne, co? A to 11. To je dobrý. 11 poškození ze zákeřného napadení. Plus 6 útok. A tam to má poškození versus draci, poškození má taky. A tak necháme si ještě pořád. Způsobené škody a útok nech... Jo, to jsou velmi dobrý předměty, ale nechám... A to možná tak, že... Mu dám ten trdávný bohu. Co umí Bronto? Umí steč? Srazí k zemi. Tohle to je nějaká věc, kterou nemám rád. Jo, není možný to odemknout. Summon Bronto nezajímá. Tohle jsou dobrý věci, to je... A to je rozmach. Tohle je špatný zapínatelný, dobrý zapínatelný, tohle je doprava. Bonus k útoku je dobrý. To není zapínatelný, to není zapínatelný. Takže AOEčko. Nerv, tady nějaký věci, který nevím přesně co dělají. Tak
Tak. Tak, tak. Aočko, a tohle dělá co? Vyvede z rovnováhy, sníží mu rychlost pohybu. To se mi taky moc nelíbí a... Vyžaduje aktivní souboj, což mám, aspoň vždycky. Je to považování za podnutí do zatna, proč ne? Kve. Ještě musím přidělit tyhle lektvary. Znamenitý, jo, to je úplně nesmysl, myslím, že tohle bohatě bude stačit, kolik má 295 životů, 411, hlavně prostě boss. A tady asi... Asi, jo, tam není ani možný se dostat. Jo, je potřeba si zapnout všechny věci. Ty máš tohle taky zapnout, kve. This is Snug. He'll be helping us. Toto je Snug, ale ještě jsem si potom nepřečet ty... Tyhle. Cokodex. Ovládání, poznámky, kombinace... Hledáme Jerika Dejse v hlubokých cestách. No, to je všecko. Takže to zatím víme. Triggered trap. Triggered trap. Co to je? To asi obejdeme, ať se to netriggerne. Ježiš. Jo, triggered, to už je aktivovaná. Something about this place makes me uneasy. Pro to dělá hrozivý zvuky. A nějaký runy, zase triggernutá trepa. Velmistrovská runa odolnosti, co to je? Ty bláho. Jsou novinky. No, ty už mám chasidinové rámy. Svíječ vyslanec. Jsou jenom dva? Jsou tři, čtyři? Ale pojďte všichni dozadu. Je tam obtížnost ještě, nebo tam není? Možnosti Nightmare, je to tak? Je šampion, tak jdeme na vyslance a jdeme ho zničit. Jsi zpomalený nebo co? Jo, jsem nějaký zpomalený. Je dobrý. Huh, můj hlavně skoro mrtvý, co to je? Jo, on má na sebe do prči zase kletbu smrtelnosti, já to tak nesnáším. Jo, ale vypadá to, tyjo, to asi ne, by mohl doregenerovat, on jak má ten prsten. Umře nebo ne? Neumře. Tyjo. Hodně těsně. Týpek říká, že takovýhle mu... proti takovýhlemu množství... zpátky omlám, co? Já jdu správně, že proti takovýhlemu malému množství... Jak se jmenou, splozenců by nepadly ty trpaslíci, neboli... Asi tady ještě něco dalšího. Hopla. Objevená past. Taky jsem ji objevil. Šerík, to je křiklou. Dělej! Jo,
konec boje. Hele, pát. Když se tenhle týpek doléčí, budem dál uložit, budem doleva. Jakhle, ono to není možný. To je zase starý pytel a runový golem. Nový úkol. Je deaktivovaný, jak když najdem kontrolní tyč. Tak ho můžeme se deaktivovat. Tak. Co to je? Šance nemětí se střela. Jsme přesně to, co už jsme věděli, že potřebujeme control rod. Předpokládám, že tady bude možnost se dostat doprava teďko. Ale já jsem to uložil. Zase na nás někdo útočí, zase šeríko. Byla tam runová kovadlina, tak tam si asi budu moct enchantovat věci. Cože, Bronto umřel? Máme. Tady já si budu moc enchantovat. Samozřejmě, cože? Hustý, já můžu enchantovat i brnění. Samozřejmě, že chci, všecko chci. Hustý. No, mám něco, co... Co by bylo nový, nemám, že? Jsem ze všem spokojený. Dobře, Jerichovy věci. Enchantuju Jerich. Ten má už velmi mistrovský. Stříbrná nechci, základní chci. Mistrovská mrazina chci, expertní. Expertně málo. Já mám velmi mistrovskou dvoumerskou, aby byl... Imunní na kůzla. Získali jsme kontrolorod, takže půjdeme zpátky. Doufám, že kolem bude se mnou a ne proti mě. This golem will be a great help. Let's go. Ho, umí takový to neustálý léčení, to je fakt dobrý. Co je tohle? Cože umí chain lightning? Umí zemětřesení, umí praštění, je jasný, tohle to je AOEčko a tohle AOEčko na dálku. Zase budu muset zůstat trošku někam dál. Takový jako supralineární to je. Jsou nějaký modrý šrikové, co? Where did they go? Did you see where they went?
nějaká, nevidí to. Someone's here. Zase trepa. Takový strašně mocný věci. See strange things. I'm not comfortable here, Warden. Já jsem já uložil. Já koukám, že tady je nějaká křižovatka, kterou ovšem to vypadá, že nevidím. Což je podezřelý, tam se určitě do... budeme moc dostat někde. A hele, máme hike. Tolik šeríků? Ne, to jsou hlubolazové, jsou v pohodě. The stalkers are running scared. A jo. From what? A hluboles je přeložený jako stalker, nebo spíš stalker je přeložený jako hluboles. No, tamhle to je pa hodně podezřelý. A to je to taky zavřený, hej, to je zvláštní. Hej, schválně by mě zajímalo, jestli když tam hodím kámen, jestli to probourám. To jsem asi chytřejší než výváři. A toto je past. A to byl autosave, to jsem neudělal. Tam to je podle mě runa paralýzy. Dopádně já teďko odejdu. Hej, to vypadá nějakýho takový ten temný stín, nebo jak se jmenuje, ne stín. Takový ten kouzelník. Dobrý. Je přízrak, tak to jsem nemyslel, že to bude on, ale to je ještě větší problém. Tak pojďte na přízraka. Hlavní, jo, hlavní. Ty nejseš hlavní. Vypadá to, že golem funguje celkem automaticky, to se mi líbí. Hej, ta léčivá aura se mi fakt líbí hodně. Z přízraka nic není, jo. Opla, to je on. Arcane Horror, to je přesně ten koho jsem myslel celou dobu. Ne, řetěz blesku, já už to vidím. Co to je, můj hlavní je v drtivém vězení. To je blbec. Duševní výbuch. Ti dám. Zničit, omráčit. Praštit. Hlavní ty hlavně neumři. Hlavní prostě umřel. A je to. Runa jezera, síla vůle, to je dobrý, plamená runa. Čest. A to je to zloděj, to je zloděj, že jo? Takže i když to bude zamčený, tak to podle mě projde. Vosí žehadlo. Průbojnost, útok, to je super pás. Vlastně. Jo, lektvary výdrže, super, na to jsem čekal celou dobu. Rychlá smrt, nátěr živlu, moc složitý, ne? Lektvar výdrže. Jerik, ne, hlavní, jo. Tyjo, ten je úplně plnej, takže budu muset začít vyhazovat věci, co nepoužívám. Tohle fakt nepoužívám. Tohle fakt nebudu používat, tohle nevím, proč tam je dvakrát. Tohle, ty nebudeš krást prostě, proč bys krát? Výdrž, ano. Kve?
one of the men I sent on the expedition. Ah. What's going on here? Hej, to já si přesně tuhle tu oblast pamatuju, nevím, co to bylo za Taik, byl to Taik Ortanu? Asi to byl Taik... Asi jo? Že jo, tady byla taková ta lavice, a když jsem tam dal všechny součásti mrtvého těla, tak to vyvolalo toho ducha, kterýho jsem nakonec oslovil. Jdeme do Amgaraku. Victory. Vím, že jsem si neenchantoval brnění nějakou tou runou jezera, či co. What the? What sort of magic is this? Blast. We'll have to find another exit. Aha, asi se za náma zavřeli dveře. Keep your wits about you. Dozens of men have been level lost up, novida. Looking to add to that number. Takže harvest. Jo, to je furt ten základ. Jo, nějaký psaní tady budou, který zjistí, kdo tady umřel. Který jema zjistím. Hopla, hopla, duchovní bojovník a hlídáč. Mám, že se vyberu líp než předtím plenitele. Co dělá tohle? Že do level 20 splňuju. Ke kondici k fyzické odolnosti. To je nic moc, hlídáč ke kondici, k odolnosti přírodnímu, oba je špatný. To je asi lepší. Používají magické schopnosti. Nevím, to se mi moc nelíbí. Hlídač. Přímá ochrana společníků, nebo to je něco, co bych očekával, že je šampion. A na to asi kašlu, to se mi nelíbí. A především si nevezmu prostě templáře. Magie na Ježišmarja. Užívání tajemné moci. Tohle jsem nic moc. Magický schopnost, že bych si vzal tohle? Je to otázka, asi rozhodnutí mezi tímhle templářem hlídat. Tam ten... nějaký sentry, že jo, zase hlídáš, to je jasný. Myslím, že je tohle přeložený. Jo. Zlepší schopnosti smrtelníka, to je to, co chci. Dále. Duchovní bojovník, to je... hele, a tady nějaký nový věci. A tady nějaký... se mi líbí. Takže, to nechci. Bojovník. Od čeho začnu? Já začnu od toho ručáka. Dvojitý útok. Cože, každá způsobí kritický zásah? Hustý, tak to je hodně hustý. Smrtící zásah. To je pasivní. Jo. Zvyšuje mi to damage prostě a zvyšuje pravděpodobnost kritikáče. Obratnost ještě víc. Postih k rychlosti pohybu a útoku. Pokud krvácí z dvojitýho zásahu. A nekonečné běsnění. Nebo dokud postava nemine. Nebo jí dostane výdrž. Tak to je super, ježiš, to je, tohle to se mi hrozně líbí. Podíváme se, co je tohle. Temná energie z úniku. Je schopný vyhnout se fyzickým útokům. Spotřebovává výdrž, je to zapínatelný. A je tam i bonus proti kouzlům. A veškeré jeho útoky ignorují zbroj. A působí přízrační zranění. Ah.
To je zajímavý. To se mi celkem líbí. A pokud mám ještě navíc něco dalšího, tak získá bonus k rychlosti pohybu autoku. Jo, to je dobrý, to je dobrý. Přízračný cejch, to je pasivní. Jo, takhle, ty bonusy, které byly tady, tak já s tím, nebo tohle to je zásadní. Ničivá energie úniku, vyzařuje energii, všem působí přízračný na síle vůle. Proč na síle vůle, proč ne na magii? Cože, tato schopnost může zasáhnout i přátele? Podívejte se, jak je to popsaný. Působí zranění všem nepřátelům. A tady píšu, že to může zasáhnout i přátel. To se mi moc nelíbí. A pasivní. Ještě větší bonus. No, tak nejsem z toho zase tak nadšený. Tyhle dvě věci jsou asi celkem dobrý a zase tak ne. Druhý dech. A obnovit si téměř všechnu výdrž. Ha. Skáza slabých aktivovaný. Jo, tohle je úplně ultimátní zásah, že téměř všechny to zabije a pokud ne, tak ho to hodně zraní. To je dokonalý. Jo, to je na nic. Masakr. Smrtící otočku, neboli asi AOEčko, zabije všechny okolní nepřátele. Kritický zásah a obyčejný zraní. No, tak to je super. Ha, tak je otázka, že jo, jestli chci tohle, anebo tohle chci tohle, určitě nejdřív chci tohle. A co tohle potřebuje? Síla. A ty potřebuješ obratnost. Další, tak. To se mi líbí, kve. Můj hlavní označený. A hopla. The Harvester. Thing wasn't a dwarf or any creature I recognize. I don't like this. Bloodstain. This is blood. Krev? Those are lumps of flesh. Kousky masa. I'm afraid of what we'll find here. A bojí se toho, co tady najdem. Což bude ten Harvester asi. Learned of an old laboratory called Amgarok, where a man of Alzheimer and a mage of Tevinter tried to recreate Carradine's research. Keci. Zajímá mě mapa. Jo, doleva není možný nikam jít, takže tohle to je buď. Doleva není možný nikam jít. Prostě zapovězený. Dobře, takže můžeme začít. Buď napravo. Je to celkem odzoomovatelný, vypadá to čtvercové, tak klidně doprava, to je jedno. Chest, sign a zase, ale sentinel. Tak sentinelové asi budou... To budou asi ochránci. Jo, a golem, chest. A jak tady jsou všude tyhle ty... Díky, to není vidět. Tyhle ty přízraky, tak to asi bude něco podobný jako únik, že vždycky bude potřeba dojít sem, tady aktivovat něco, co aktivuje něco tady, tady zase aktivovat něco, co aktivuje tady. A takhle to celý projít. Tak, chci vidět sentinela. Ano. Tyjo. To je hodně. Ježíš, proč nemáš zapnutý tyhle věci? A nesmíš umřít. Cože? Všichni jsou totálně mrtví. Aspoň, že můj hlavní tam toho paralyzovat. Cože? Už jsem sám? Dobře. Tak to je hodně těžké.
Já jsem si to neuložil tady dole. Jo, aspoň vím, že si tohle všechno musím zapnout, protože to nemám zapnutý. Kve. Tak bloodstainy. Víme. Žurnál. Vidíme. Uloži. Try to recreate Karadin's research. Já ani dopředu není možný, co? Ajajaj, to byl Lyrium, co? Bariéra, takže to vypadá, že možná se nedostaneme minuli než tudy. Ale jak to jako mám vyhrát? Tak, první věc zkusíme odejít. To bývá celkem slušná taktika. Ještě po nás nikdo nic nehodil, ty bláho. Ne, my jsme zasekli ve dveřích. Aha. Hej, Chain Lightning se síla, pryč od Chain Lightning. Z vás je zraněný. Tenhle Watcher. Takže všichni na tohohle Watchera, ty ho už nemůžeš nic udělat, ty se můžeš hodit kámen. Ježíš Maria. Co můj hlavní? Jož, vomatel, ten dvojitý zásah, dělej. Bronto mrtvej. Můžeš hodit další kámen, jo? To beru. Další kámen, Jerick. Dělej, taky ho znič. Padesát dva zkušeností? Tak půjdem na Sentinela. Je on má Chain Lightning? Asi dobrý. Ty se uzdrav a ty hlavní. Si třeba rozmáhl. Samonul si Bronta. Ježíš, to je zoufalý, jak prostě nemůžeme projít. Jerick už nemá nic. Můj hlavní kory. Ty bláho, dávaj tolik damage. Ale tohle podle mě dá. Tak, jeden mrtvej, pomte máme Watchera. Hele, a můžeme znovu tohle. Ten je mrtvej. Reví ti utíchajte, jo. Sakra můj... No tak. Jo, dva golemové si mě pěkně dávaj. Dobrý. To je hrozný. Co jsem znovu vedle? Ah.
Jo, paralizovaný, to jsem potřeba. Ty bláho, to bylo tak těžký. Tak všecko a ještě potřebuji bronto. Musím říct, že toto je pravý DLCčko, je to fakt těžký. Sice dostávám fakt mocný věci, ale je to hodně těžký. Jo, to je ten anvil. To znamená, že si můžu enchantovat všechny věci, co jsem dostal. Jedna česta. Golemové jsou fakt těžký. Neprovokujte ty sentinely, ty strážce. A myslím, že jsem něco dostal. Vypadá, že ne. Magic. Šmara, co je tohleto za příšerně dlouhý meč. A to je duch toho jeho bratra. What's wrong with him? This magic, this light. I can't even touch him. Brogan. Brother, can you hear me? Bitter matter, bitter matter. Listen. Shadows. They whisper. What is this? Some sort of surfacer curse? He's here. I can see him. He's still alive. No, něco se s ním stalo, zjistíme co. I'm not leaving this place without him. Neopustí tohle místo bez něj. Just hold on. Have to hide. Have to be quiet. Jo, a něco jsme zjistili. Je enchantovaný jak. Hellas Harvester. Zabít. Harvester. Pile of bones. Looks like whoever this is was torn limb from limb. Zastraně, kusy někdo? Switches divert delirium streams, causing unpredictable effects. To je hrozně těžký jako. Is approaching. Our understanding of such things is limited. Fantasma, a ježiš, oni se tady tohleto. Co tam dělá něco? To je buručák. Tyjo, ty goleme mě štveš, vypadá, že nic neděláš. Zemětřesení zraní i nás, nebo ne? Jo. Opla. Pokud healovat. Co to bylo? A sakra, on je jenom... Co to bylo? Sakra, to je můj hlavní. Bronto, ty seš úplně neschopný. Jak to, že Šafrda sám spustil smršť? To jsou nějaký věci, které jsem tam rozhodně nikdy nenastavil. Ostatní ať klidně něco dělají, ale... Ancient Warrior, jo, tak už půjdem na něj. Další, jo, to je sviňák. A nevím.
Nějaký taunt? Prašti ho. Zomráči. Hele, zabili jsme ho, můj hlavně je skoro mrtvý a myslím, že to není potřeba ho léčit. Proč je neustále zraňovaný? A proč se mu vyply tyhle věci? Tak, ty samony toho. Nevím, proč máš vypnutý impuls. Ty taky. Ty máš i tohle, jo, ten umřel, tak se dá pochopit. Budu zapnout. Dobrý kve, hlavní. Česta odemknout, otevřít. Granát živlů. Ha? Nějaký noty, ancient writings. Už jsem četl tohle. The switches divert delirium streams. Causing unpredictable effects. They can alter the very environment. It must be magic, but our understanding of such things is limited. Tady nic a tamhle harvester. Did you see that? It had hands. Tyjo, to je velký tady, super dezorientovaný. I know these men. They look like they were ripped apart. Ancestors, what happened here? Ještě to není odemčený. Taky druhá nedostupná. What is that? It's huge. Switch. Tak asi to nejdřív přečtu, než začnu šát na switche, co? Lirium v lírových žilách není pro osobní spotřebu. To je to též. No tak asi seš. Chlá. Ukládání hry. Co tam je? Warped Watcher, démon. Tohle taky. Jo takhle. Takže je to tady fakt hodně podobný. Úniku. Bude vřít, hnivá bomba, beru. Kve. Jo, teďko jsme v úniku, nejspíš. A všechny věci, přes které jsme předtím nemohli projít, teďko nejspíš půjde projít. Proč nemáš Bronta? Opla. Má trošku přízrakojně. Já je Jericho značit. Jo, a mezi tím je výsměch.
zabít. Tak, to je dobrý. Dobrý. A žádný předměty z nich. Jo. No, takže asi bude potřebovat celou tu oblast projít v obou stavech. I takhle warpnutej, i nevarpnutej, to je dobrý, nějaký kodex. A znamenitý všechno. Tak. Ty, tohle už nebudu používat nikdy. Tohle určitě nebudu používat. A tohle dělá co? Že cíl, jo. Taky nezajímá. A tohle mě vyléčí, jo. Ale znamenitý tenhle. A dám ti. Kvé. No vlastně, předtím jsem se sem nemohl dostat, protože to bylo... Radši si to uvažujeme, ježiš, to vypadá tak hrozně golemoidně, všechny tyhle ty... A co je tohle? A? Ne. Šafrdo, pojď takhle někam se a roztoč se. Tam úplně náhodně posíláme. Chain Lightning, tenhle Chain Lightning, ten náš golem. Ano, musíme se léčit. Cože, on si je vyléčil? Dobrý, jeden mrtvej. A něj, ty se léči. Jak má to obrovské množství přijatých léčivých účinků? Tak na něj stačí tyhle ty obyčejnější lektvary. Chain Lightning, jistě. Tyjo, teďko bych to chtěl AOEčko nějaký. Dobrý, zabili jsme dalšího malýho prevíta. Aj sakryš. To je fakt těžký tato hra. To je hlavní? Ne. Hlavní. Celý modrý, já se v tom vůbec neorientuju. Co je? Takhle se... Tak, dobře. Ještě tamhle jeden, co? No jo, jen se vysmíme. Ale vy dva mezi tím pojďte. Mrtvé, zničit ho. Odolal. Hlavní dvojitý útok. Vylečil jsem prý. To bylo těžký.
Ale dali jsme vám první pokus, takže asi zas tak ne. A je tady jednak tato česta a potom je tady i normální česta. Neboli prostě celou oblast skutečně musím projít dvakrát. Kniha o smrtelné schránce, čeká, co to je? Jestli to nám nedává tyhle věci, proto bych chtěl. To jsou schopnosti, jo, takže... Kde to najdu? Mám dvě. Atributům. Dovednosti, schopnosti, takže já si myslím, že atributy asi budou tohle. Škoda, že tady nemám nějaký přepínač u sebe, že jo, protože tady úplně zbytečně teďko tohle nemůžu získat. Všecko, nic asi tady není. Jasně, tamhle ten přepínač, takže chci sem. Jo, teďko budu moct projít všude, kam jsem doposud nemohl. Jsem čet, ne? They use not stone or metal, but flesh. Flesh of the dying, the diseased, the castless. We found a putrefying construct of meat and bone. It looked awkward and headless, and the stench was unbearable. Takže nemůžu sem, ne? Hele, tam je co? Not here. I'm not here. Logan, I'm here. You're all right. No, no, Jerry, can't stay. Get out. Go. What? The light was all around, went through me. Everyone disappeared. I no have to hide, Jerry. Have to hide. Zeptáme se, co stalo? Died? All dead. Všichni umřeli. Torn apart. Harvested. Oh, harvested si, že? Destroy everything. Please find Darian. I know Darian Olmec. He's a scholar who led the expedition. Brogan, listen. Is Darian Olmec still alive? Yes. No. No, no, no. I don't want to be taken. Get it away. Stop the light. Don't touch it. Rest easy, brother. You did well. Já se beru plníko, teda úkolu teďka. We've seen pages of his journal. He probably has some understanding of this place. We need to find him. I know my brother. He's a survivor. He might be a little confused, but his sword arm is as steady as ever. Let's go. Brogan too. Jste rádi? Já. Pustě, ten máš tyhle ty mocné věci. Jistá na to nějaké divné zařvání. To chci, krunýř, nevím co. Zkáza slabých, co to je jenom do jedného cíle, co? Obnovení, lektvary. No, a tohle to nastavím příště, tak se uvidíme příště.